máme tu přes 120 balíčků, 94 hokejových a asi 29 balíčků jiných sportů, který si dneska otevřeme. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector. Chtěl jsem to schovat delší dobu, jsou tam věci, je tam možnost samozřejmě Redemption a pak je tam druhá věc, že už to doplňuji jenom o nové produkty, které se dají zatím furt dokoupit a představím vám spíš nový koncept Truhel, který bych chtěl vlastně vždycky nachystat na každý rok, ale o tom si povíme příště, teď se jdeme bavit kartama a balíčkama. Něco, na co se hrozně těším, nevěděl jsem, kdy to rozbalím, teď se naskytla příležitost, která se mi líbila. Tak jdem na to. Nebudu začínat ničím vlažným, jako UPči, MVPčkama nebo něco takového, nebo series, ale vyberu tady hromádku těchto balíčků, těch dražších, ať začneme něčím svěžnějším a ať pak nejsem na konci zklamaný toho, co tam bylo. Takže první balíček Black Diamond 2010-2011 hobby, 5 karet balíčku, roky sezona Jordana Eberleho, co více přát, ještě takovéhle Black Diamondy. Jdem na to. Hezky Evander Kane, Jussi Jokinen a máme jersey, to quad jerseys, authentic, Chris Campoli, obránce Ottawa Senators. Takže první, dalo by se říct hit, už o to jméno není nějak lákavé, Mike Knuble, Claude Giroux a Mike Ribeiro, takže jsme měli první balíčku jersey, ne, takovou, aby jsme si ho tady nechali. Artifacts, které jsme otvírali. Case, nebo já osobně přímo. Tak uvidíme, jestli tato série z těch již dostupnějších nám něco přivede. Symbolický Jordan Binnington. A vypadá to, že tam něco máme. A je to Artifacts Remnants. A je to Mika Zibanejad. Takže druhý balíček, druhá memorabilia karta. Tentokrát už trochu lákavější jméno, a to je Mika Zibanejad z New Yorku. Kartonek a pěhlík Dubois. Pak tu mám Artifacts 22-23, taky vždycky znáte. Taky tam máme tlustý kartonek, tak doufám, že nějaký pěkný limit. Logan Couture, Karel Vejmelka a tady to vypadá na ruby Tyler Bertucci 499, Taylor Hall, slabší balíček, poslední artefakt, největší novinka teďka 23-24. Se nestihlo Struhla ani uležet, šance na Conora Bedarda, Mika Zibanejad, Patrice Bergeron a tady máme Purple do 25 a je to Roman Josi, 16-25, to už je lepší limit, krása. A Matthew Carrello, doufal jsem teda, že by tam mohl být někde v 7 dnu. A nevadí, Roman Josi je super, Trilogy 22-23, Midboardy, Matthew Veneer. Tak, James Van Riemsdyk. A tady tyhle rookie rendition Jordan Harris, krásný kartonek a tady to vypadá na zelenou trilogii rookie premiér, ale je to Mark Kastelic, škoda. Asi něco ještě vyvine, každopádně super karta, 81 z 99, Mark Kastelic a Cole Sillinger. Takže typologicky karta super, jménem zatím nic moc. Jako další balíček tu máme zase sezonu 10-11, bral jsem tyto balíčky, protože je to rok, kdy jsem začal sbírat, nebo se vrátil, přesně řečeno ke sbírání, a bývá tam Jordan Eberle, Taylor Hall byl v té době jednička draftu, oba dva velcí talenti. Takže tu máme SPX 10-11, ještě v době, kdy taky bylo víc karet v balíčku, krásná série za mě. Anže Kopitar,
Migraine. Kartonek. Mike Richards. A Sidney Crosby. Aspoň něco z tohle balíčku, protože vlastně byl plný řadovek. To je vlastně nevýhoda u takové série, ale podívejte se na tu řadovou kartu. To je prostě paráda. To se mi líbí. Takže to si určitě nechám. A SPX, tak jak jsou udělány teďka, nejdražší balíček asi v tomhle boxu, teda v téhle, tomhle lotu, pokud nepočítáme 15-16 balíčky, které možná cenově už budou jinde. Teď by měla být jedna karta. A je to, Shadow Rockies, Shadow Box Rockies, Moritz, Zajder, tak to je paráda. Super. Mou Zajder, tyhle krásné kartě, krásné, opravdu. Něco pro mě, velká paráda, super. Další hit, tak to bychom měli pár lepších balíčků, tak zkusíme na to, co mě baví hodně. To je tady tahle hromádka, jsou postupně ročníky UPG a nakonec Parkhurst, těma začneme. Ty jsme tady vyšli tři, dva jsou detaily a jedno je hobby. Je to 2005-2006, je to nováčkovská sezóna, jak Sidneyho Crosbyho, tak Ovečkina, ale je spoustu dalších men. I pokud by se něco takového z toho podařilo vytáhnout v těch detailech, těžko říct. Začínáme dobře. Karty se mi náramně líbí, teď byly udělané v nějakých parkourstech jako achievement karty. Takové lesky, tyhle jsou trošku matnější. Marian Gáborík. Craig Anderson, Ryan Malone, Boyd Devereaux, David Výborný a Niklas Lidström. Retail balíček, nemůžeme asi čekat víc, ale tady zrovna u ročníku 5-6 moc jiných produktů nebylo a rozhodl jsem se jich dát více. Tak tady mám velkou radost, protože to je roky insert Sidneyho Crosbyho. Z retail balíčku, je super, proto jsem je tam dával. Johan Franzén, Petr Sikora, Matthew Garon, Vesa Toskala, Pavel Voroběv a Season Highlight Sidney Crosby, Rookie Year. Tady vlastně highlight k tomu, že se stal nejmladším hráčem, který skoro, nebo zaznamenal 100 bodů. Takže i taková momentka, super, tak tady do sbírky, velká radost. A ještě tu máme teda hobby balíček, který by mohl přinést ještě něco víc. Vidíme. Tak. Patrick Marlow, Jamie McLaren, Brian Allen, Radim Vrbata v Chicagu, Carlis Krastinč v Coloradu a Northern Stars Martin Brewer, to je hezké. Super, takže z Parkhurst je obrovská spokojenost a vrhneme se tedy na OPG. Postupně hobby, 6-7, nováčkovská sezona Malkina, sophomore ročník. A Crosbyho je tam karta, vlastně taková dual, kde právě Malkin s Crosbym, kterou bych hodně chtěl. Vidíme zase hit na konci, ale Milan Michálek, Rafi Torres, Petr Čánek, to je super, Dan Frischi, George Larac v Arizoně a Marky Rockies, Adam Denny, Buffalo. Žádný velký hit tady se nekonal, nicméně slušná jména. Tak a jdeme už do modernějších. Upíčí 17-18, mi dost karet McDavida chybí. A Edmonton teda je, ale je to Drake Kajula, Jamie McGinn, Mike Camilleri, rookie CJ Smith, retro Jonathan Marchessault v dresu Floridy, kdo to pamatuje. Marian Hossa, supermeno, Zdeno Chára, další supermeno a John Tavares, takže pět na jména dobré. Žádný větší hit. 18-19. Taky pěkné. Tak.
paráda hnedka na začátku, All Stars, Conora, McDavid, a teď tyhle karty se špatně schání, když to jsou obyčejné řadovky, nebo v tomhle případě možná před All Star, tak se velice špatně schání první karta ze setu. Myslím si, že ho nám, ale těžko říct, Brandon Saad, Alex Steen, Andreas Antanasiu, Brandon Point All Star, Season Highlights Evgeny Malkin, Silver, paralelka Brandon Montour, Michal Frolík na retru, Zajcev a Tyler Johnson, opět velká spokojenost kvůli kartě Conora McDavida. Tak, tady jdeme. 19-20. Quinn Hughes, Kyle Makar na nováčkovských kartách. Jack Hughes byl updatem series, ale Makar a Hughes, Quinn to stihli do téhle série. A pokud jste chytli obyčejnou ruky, je ceněná, pokud nějakou paralelní, tak už je to pecka. Andersen, Backes, Wayne Simmons, Pesci, Oshie, Retro, Noah Hanifin, Calgary Flames, Season Highlights, Patrick Kane, Vanek, Wilson, Orlov. Tak tady jsme na zlatou žíru nenarazili. A teď už jdeme do modernějšího pojetí, na OPG 2021, 2022 a 2023, kde už teda můžou být Platinum Preview a spoustu dalších super karet. Tak, doufujeme, že se nám něco povede. Rasmus Sandin, Alex Ovečkin, super. Fredrik Andersen, Jimmy Howard, Retro, Dmitrij Kulikov. Máme tu kartu, Erika Stála, Playing Card, tyhle vypadají super. Dallstar, Team Checklist, Hedman, Weber, Aisa Lindell. Tak pojďme. Napětí, co bude největším hitem tohle rozbalování 21-22. Nick Paul, Sam Bennett, Matias Samuelsson, rookie, Kevin Shatterkid, Retro, Sebastian Aho, další playing card, Deck, Stone, Perron, Doughty a Jeff Petrie. Filip Zadina, Nils Lundqvist, Roman Jussi a červená, která jedna na box, je Jakov Trenin. No, to jsme si zrovna nevybrali. Alexander Carrier, Retro, Campbell, Brett Ehlers, Filip Forsberg a Jonathan Huberdeau. Takže moje oblíbená série mě teda zklamala. Nepovedlo se víceméně nic zajímavého. Čím to zkusíme napravit, dáme si sérii, které jsem dlouho hledal cestou, to je Between the Pipes. To bylo jsem se hnat 5 různých ročníků, 10, 11, 12, 12, 13, 7, 8, 10, 11 a tady tohle vlastně 6, 7. Tak půjdeme pospátku možná, protože ty nejstarší se nejhůř shánějí. A ještě jsem z Between the Pipes nevytáhl žádnou pořádnou pecku, a to podpis nějaké legendy nebo nějakou parádní memorabili, které do toho dávali. To ve formě nějakých betonů, výstroje a podobně. Malcolm Simon, Makarov, Chevalier, Goose, tady maska Felixe Potvína, se dá pak složit. Richard Brodeau, Bester, Luthier a Glenn Hamlin. 11-12. Opravdu bych byl rád, kdyby tam padla nějaká lepší karta. Chad Johnson, Jonas Gustafsson, Jack Campbell, Future Stars, Craig Anderson, další puzzle. To byl někdo z Montrealu, pravděpodobně rodí. Bacon, Dion, Damien Rhodes a Gilles Gilbert. Takže ani tady. Pojďme Between the Pipes. Přišel jsem vám na chuť, tak mě dneska máte. Tady je silnější balíček, ono tam bývá ale dost karet. Nevypadá to, že to může být podpis. Juven, Bunce, Murphy, Gibson,
one point. Issue this saves Celtic, Giacomin, Rudy, parádní fotka, no, spíš helma, a tady se čak. Je ani tenhle ročník, je 7-8 a 6-7, pojďme nějaký podpis. Krásk, není špatně, Between the Pipes, Palmetier, Grace of the Game, Kartonek, Holby a Kari Ramos, slušná jména. Žádná lepší karta, ale žádná. A poslední balíček z Between the Pipes. Ilja Brizgalov, Kelly Goard, Tim Thomas. A máme tu Game Use Jersey, aspoň něco. Jimmy Howard. Aspoň něco. Bernie Parent. Vypadá i šeriak, ale prostě je to kus historie. A když tady pak máte lepší kus nebo nějaký podpis. Nicméně Jimmy Howard je určitě fajn jméno ještě z Grand Rapids Jersey. Proč ne? Takže třetí jersey našeho rozbalování. Tak můžu říct, že to nebyl úplně propadák. Čím budeme pokračovat? Tady mám takový mix všeho. Credentials, ne tady oblíbená série, ale ty tikety jsou prostě super. Jdeme na to. Barkov, Darling Debut Ticket, Access Autograph. Krásná karta. Morgan Barron, 115-125. Krásná karta, horší jméno, ale ten efekt je teda super. Krásný hard sign podpis. Lundell ještě roky. Arrivals, Marchand a Panarin, takže to nebylo vůbec špatné. Tak, tady máme Wave Overtime. Jste mohli vidět, teďka jsem dostal od Jirky Boháčka, kterého tím ty hodně zdravím. Balíček jeden už jsem měl, vytáhl jsem z toho dříve ruký Photovariation Kalema Characteru, najdete na webu. A jeden jsem schoval a druhý mám teda od Jirky, takže z jiného vrhu. Uvidíme, co tam může být. Co tam zajímavé karty. Chris Kreider, Riley Smith, Filip Chytil, určitě super, a Overtime Winners John Tavares, pěkná karta, takže super balíček. Filip Chytil a Tavares, a v druhém balíčku Adrian Kempe, Matt Dumba, Aaron Ekblad Blue a Overtime Winner Max Pacioretty. Takže takové příjemné rozbalování, nováčci se nepodařili, teď je to 19-20. Jusové, Makar, Suzuki a podobně. Tak a 21-22 Synergy, a série, kterou jsem si oblíbil, i když je z těch nejlevnějších Synergy. Tak tam sbírám hned několik insertů. Jason Robertson, John Tavares, FX 849 a Aura Ring 20s, Dylan Cousins. Tak tady se nepovedlo nic ze sbírky, nicméně tady jsou příjemné. A jedny dražší Synergy 18-19, myslím, že to je první roční nebo druhý. 17-18 byly první. 18-19, Elias Peterson, Carter Hart. Mark Messier na modré je podle mě dobré znamení. Carl Peterson Rocky. A Adam Godet, Exceptional, 249, hlavně Evan Bouchard tam mohl být. Matthew Joseph Rocky, Green, do 299 je fajn karta. Jméno jakž tak, a Mark Messier na modré vypadá super, protože tady spokojenost. Jsem asi od Synergy nic extra nečekal. Teď si dáme tuhle rychlovku Conora Bedarda na podpisu. Já jsem to celý box, karty jsou trošku takové odfláknuté, ale jak to jde? Ben King, Hauser, Seminov, Langone, Miku, Bowen, Haneal, staré roky z Deluca a Jake Sloan Exclusive. 3 City Americans, tak ty jsou myslím na nebo dvě na box, takže trefa.
5 ze 100, Le Hero, Lennox, Benaventura, Donoso dost brankářů, Mills, Witten a Malavin. Takže v spokojenosti s tímhle, nebyl tam Bedard, ale byla tam exkluzivka, tyhle karty se třeba vyplatí schovat, počkat. Hráči se objeví, ty karty můžou být zajímavé. Tak tady, teď jsme otvírali vlastně Boston Sentinel, a tady je Toronto, který vyšlo 2018, tam být podpisy největších legend Bostonu. To je trochu lepší formě než ten Boston, podle mě prostě takhle v balících a vypadá, že tam něco máme, PF. Z legend Bostonu, takže Dion Phaneuf, Alan Bester a Frank Mahovlich. To vypadá hodně dobře. A je to Frank Mahovlich a Pete Stemkovský, 17/35, wow. Hard podpisy, legend Toronto Maple Leafs. No, tak dual podpisovku jsem teda určitě nečekal, úžasný. Pita Stemkovského neznám, ale Mahovlich určitě ano, úžasný. Ace Bailey ještě teda a poměr vkládání takové podpisovky musí být teda obrovský. Podíváme se pak na hodnotu, ale tohle je skvělý. Tak, co si dáme dále? Dáme teda nějaký series, když jsme vytáhli lepší podpis a dáme series, mám vlastně dvě hromádky. Takže dáme series teďka z posledních, dokonce poslední mi přišli dvakrát, 22, 23. 21, 22, máme hodně a 2021. Někde občas mají malý výběr balíčů, tak vezmu něco, co už jsem měl. Nevadí, třeba se nám to vyplatí. Takže series projedeme rychle. Gregerson, Caleb Jones, Keandre Miller a Dylan Holloway. Tak super. Young Guns, Edmontonu, Dylan Holloway, pecka. Jesse Puljärvi, Rimsdijk, Duclair. Dolin, tak to nemohlo dopadnout lépe pro mě. Velká spokojenost. Druhý balíček. Je tady ty series dvojkrtové. Slavkovský, Kuzmenko. Becklund, Lawton, Dustin Mayo, Panarin. A Konvasko, Barkova je fajn. Draisaitl, Richie, Marchessault. Extended series, ty teďka pro mě ty 22-23 schovávají hodně zajímavých jménem, který postupně tuto sezónu se vlastně objevují. Tak jdem na to. Adam Pelech, Johnny Hockey, Evan Rodriguez, Colorado, Alex Goligoski a máme kanvasku Ilya Samsonova. Martino Kliljegren a Zeke Sion, toho si nebudu mít na řadovce. Další tu máme ročník 21-22. Series 2 tu mám dokonce retaily. Tam prostě jsou také ty Young Guns a vidíte to? Lucas Raymond z retailu, paráda. Young Guns, Lucas Raymonda z retailu, další trefa. Pecka, Borja, Carson Gagner, ještě Lenner, takže takové nenápadné balíčky jsem je chtěl projet. To tak většinou bývá, když máte mix, tak ty nejlevnější balíčky udělají největší parádu. Teď si dáme hobby a uvidíme, jaký je ten rozdíl. Gavrikov, Oleksiak a je v tom ne tak velký rozdíl. Další Young Guns, Karel, Vejmelka. Super, tak to je super, to se nám daří, teda v series to jsem nečekal. Extended jednička. Si dáme, zakončíme to extended. Tady může být Caulfield, Zegras, tady už bychom ty jména potřebovali. Rozvaluju to teda příšerně, ale tyhle karty trošičku trpěly. Cukarelo, Varlamov, Shen, Chabot a další Young Guns, Shane Pinto, to nemusí být úplně špatný. Pokud se Borec vrátí po trestu do hokeje, takže další tři balíčky, tři Young Guns.
Whole card Petri, tady se daří náramně, spokojenost, by to chtěl nějakou perličku, tak zkusíme Extended Series. McGinn, Petri, Pisik, a tady to máme tu Corvus Ranger XPX Finite do 2999, to je fajn. Chára Rodriguez Forsberg 2021. Máme tu dvojku se Štyclem Kaprizovem a jedničku, tady mám dokonce 4 balíčky, 2 hobby a 2 retaily. V té době jsem myslel, že samozřejmě ten byl Lafreniere, teď nás láká Jason Robertson, Jake Ettinger. Tady máme vytahovatá Young Gunsmana, tady to vypadá na kanvasku. A je to Mark Giordano. A tady to vypadá na můj oblíbený portrét. A je to Connor Hrivák na portrétu. Takže tady se neosvědčili, zkusíme hobby. A mohli bychom nějakou parální variantu Jakea Ettingera. Nemusí být exkluziv, stačí třeba clear cut. Tak pojďme, za to povídání jsem dostal Predominant Brady od Kačaka. Já mám to má Rolandisko Kumorisej a druhý balíček hobby. To vystřílili na těch novějších ročnících, což samozřejmě nevadí. Tady to nemím ani rozbalit. Druhý hobby balíček je Teravainen, Saros, Tavares. A Alexis Lafreniere, no paráda. Tak jak jsme ho nevytáhli, myslím, z celého caseu, nebo když jsme neměli, jsme case, měli jsme 6 boxů nebo tak, tak jsem si ho vytáhl tady. A myslím si, že v ideální době, že tě dával zase další gol, takže Lafreniere. To kvůli čemu jsem to původně odkládal, tam bylo, takže super, super. Paráda. A ještě tu máme a 2021 dvojku a pak tu mám starší ročníky, ty si dáme potom, že to zase něčím proložíme. Bjork. Jiného se tam máme. Jsou malinko nalepené na sobě karty. Je Bjork, checklist metro a Sidney Crosby a Austin Poganský Young Guns. Další Young Guns, lepší jméno, ale i tak, Barbašev Chára. A další checklist, tak to byly super, super series, bych to mohl nazvat. To tady vlastně provedli klidně znovu, to nic boxu bych takhle vytáhl. Poganský Lafreniere, Pintu, Vejmelka, Raymond a Dylan Holloway, takže Poganský nejslabší jméno. Tak, co si dáme teďka? Teď si dáme starší balíčky, kterých jsem se bál nejvíce, že tady budeme dlouho schovávat. VPčka jsme otvírali vlastně teďka. Tak si to rovnou dokončíme. Alexej Jašin, Rob Niedermayer, Ron Francis, Vengrecký checklist, super. Jaromír Jágr, paráda. Paráda, Mike Modano, pokračujeme, tady bude celé ne? No jasně, to je nádhera. To je nádhera. Old McInnes, Adam Grace a za Phoenix Rick Tuckett. Aktuální trenér Vancouveru, myslím, na Silver Scriptu, takže super, nádherný balíček. To je tak, když vám udělají řadovky radost, to je prostě super. Další nostalgie, Collector's Choice 95-96 Premium Edition. Vyrám v dětství. Tak a tady máme hnedka na začátek Platinum Club Wade Flaherty. Wade Flaherty na řadovce, abyste poznali rozdíl. Christian Rutu, Daryl Sidor, aha, další Jaromír Jágr. Hardware Heroes, Juškevič. Brian Bellows, Trevor Kitty, ten záběr jsem měl rád, Alex Daigle a Chris Chelios. To je paráda.
dva retro balíčky, dva jagrové, teď si dáme balíčky s jagrem na obalovou Stadium Club. Tohle asi bude retail, protože ho bíčko už nebyli. Tak, máme povídání k tomu Sakukoivu, to jsou nádherný řadovky. A hezký máme, máme insert, caption, capture the action, Niklas Lidström, super. Byron Defoe a Tom Pouty, parádní maliček. Velká spokojenost a teď si dáme tuhle parádu a to jsou dva hobby balíčky mých oblíbených tops 98-99, mám teda určitý chrom a těhle mohly být a ty refraktor ukryté. Tady už na nás kouká Mark Messier. Rád bych aspoň půleho na řadové kartě. Tak uvidíme. Matias Nordström, Larry Murphy, Jerome Iginlady se trošku zatočíme, Brian Bellows, Colin Forbes, máme, Sergeje Samsonova, tenhle takhle Ice Age, parádní insert, 2000 Ice Age, nádherný insert, to je ten Colin Forbes, to je Rico Fata, Temu Selene, super, nádherná řadová karta. Brandon Shanahan, Rob Zemuner a Mark Messier. Opravdu nádherný karty. Tak. My jsme ani v půlce, už to má půl hodiny, to bude dlouhé video, doufám, že vás to baví, můžete to přeskákat na konec, ale... Právěte, o tom si to vychutnat každý balíček a to si myslím, že je to ještě docela rychle. Tak jdeme na to. Vin Primou, tyhle jsou slepenější, Pat Ferun, tady Jamie Pusher, Ed Belfour, nádhera. Slyšíte ten krásný zvuk na pozadí, Ed Belfour, poslední dvě karty mám slepené, můžeme to dokončit a je to teda škoda plné řadové, Kravčuk, Mark Bell, Mike Modano, super, Niklas Lidström, taky pecka. Darren McCarty, Samsonov a Josef Štimpl, tak aspoň jménově. To bylo dobře, ale žádný hit se nekonal. A SPčka, který jsme trivali v tom retrobreaku těch balíčků, doporučím blendnout, tam byly super. Tak uvidíme, co zde tady, Alexi Kovalev na konci na nějaké kartě. Ano, Joe Sakic, paráda. Brian Holzinger, Patrice Brisbois, Scott Mellenby v All-Star dressu, Antti Turmanen, Esa Tikkanen, Petr Sikora a tady insert. Subset Alexeje Kovaleva, on už byl brán jako rookie. Kovalev, hodně šikovný hokejista, to bylo fajn. Tak, co si dáme teďka? SPAčka. SP Authentic. Mám jich to několik. A už to můžu začít posouvat dozadu. Abych tady třeba pár lepších kousků. Doufám, že to teďka doplníme. V balíčku si dělím, že jsem ještě nevytáhl podpis. Jenom z boxu, kde byl garantovaný, tak bychom to teďka mohli změnit. Teďka na začátek. A máme kanvasku Tima Huntera. Kozlov, já si myslím, tahle série mi nejde naproti. Tak, jedný je SPčka 20-21. Vlastně ty retail varianty SPAček. A tam Ilja Sorokin. To je příjemné. Pět Dubois na modré. Starší SP Authentic si dáme teďka dvoje. 9 2000 a 2000-2001, ten už se povedl nějaký podpis, tak to by bylo skvělý. Ale i řadové karty budou super, podívejte se na ně, paráda. Steve Passmore, Radek Bong, Mike Ribeiro, a tady je Supreme Scale, Martin Brodeur. A tady tadyhle. Future Watch, takhle vypadá Future Watch dřív, do 2000 limitované Sheldon Keefe, což nebylo úplně špatné jméno v té době. Tak to je fajn, si myslím.
Tak, 20, 21. Skáčka mají za úkol aspoň jeden super podpis. Tak tam jsme mohli vidět super jméno. Ron Francis, Doug Gilmore, Theoden Flery, paráda. Tady ty řadovky jsou oky. Hanzovský Jaromír Jágr. A Jaromír Jágr. Takhle to má vypadat. SPR. Spokojenost i s tímhle balíčkem. Jágru máme dneska nějak moc, pak si udělám fotku všech Jágru, co padly. Tak jdeme, 2021, 22, 23, 21, 22. A nakonec 11, 12, rookie sezona Ryana Jeanette Hopkinse. Tam, kdyby padla jeho Future Watch, tak si ji nechám, to by bylo super, protože furt chci nějaký jeho podpis, Dave vlastně sbírá. Já o to si říkám, že nějaký podpis, co už David má, bych si pořídit mohl. Takže 2021. Aiko, Schmolz, tady to vypadá. Na retro Cal Palmieri, Seguin a Conor Hellebuck. To jsme se netrefili. 21, 22. Nathan McKinnon, Conor Hellebuck, Drake Peterson, Max Pacioretty, Cole Peterson, Jussi Saros. Máme Redemption, to by mohlo být dobré. Sebastian Aho, Diecat, Cam Atkinson, Paige Gentry a pokud to nebude Troy Terry, kterého jsme vytáhli dvakrát z dvou boxů, tak by to mohlo být SP Authentic Future Watch Auto Patch, Alex Tarkot, hezky. Měl jsem strach o Redemption, že budou propadlý 2025 v pohodě, ale Alex Tarkot, Future Watch Patch z jednoho balíčku. Super. Super. No, tak cíl splněn. Teď by to chtěl ještě jeden podpis jako do ruky. Paráda. Úžasný. Máme si poslední SPAčka. Začne ta Bedard Mania, Quinn Hughes, Chris Letang, Philip Grubauer, Red, Kane, Taves Collaboration, Oskuky, Paige Gentry, Red, David Pastrňák a Future Watch Blue, Matt Zogar do 399, taky pěkné. No, super. Hejskane Van Rimsdijk, takže SPAčka, jak jsem se jich bál, tak nakonec paráda. A teď teda to, na co čekám. A SP Authentic 11. 12. Tak tam autopeč není. A uvidíme, co tam je teda. Nick Foligno, Alex Burrows, Ryan Getzlaff, Tomáš Vincour a kartonek. A to je brán jako ruký, takže to je vlastně hit toho balíčku, když to tak bylo. No tady to byl první rok, kdy tam tady tyhle jakože ruký subset dali, které vypadaly jak řadovky. Aspoň Vincour, ale dřív SPAčka byly o tom, že tam byly buď řadovky nebo podpis, takže jste si koupili drahý balíček a byly tam jen řadovky, to bylo takové nepříjemné. Myslím si, že teď s těma retro, page entry a podobně to udělali o dost lépe, když ty karty nejsou tak populární, tak prostě je to lepší, než si rozbalit balíček řadovek. Tak a my si dáme druhou hromádku series, která by měla být trochu zajímavější, teda 10-11. Tu máme 14-15, kde může být Pastrňák. 15-16, to jsme tyhle Eichel nebo Canvaska McDavida. 17-18, dvojka s Besserem. 18-19 s Bouchardem, Petersenem nebo Hartem. A 19-20 dvojka s Makarem. To máme dva detaily na hobby a Hughesové na hobíčku, takže držte palce. Z tohohle chci vytáhnout Eberlího, kterýho jsem ještě nevytáhl, nejaká speciální exkluzivku, a tím musím kupovat. Tak, jdem na to. Nejaká to nevypadá. Karl Brodziak, Sean Horkov, vidíte, Tomáš Vokoun, Steve Eisenman, Haki hra už je fajn, Louis Eriksson, Eric Cole, Bobby Ryan a Ken Ward. Krásný karty, opět to nevyšlo, ale Hockey Heroes a je zrovna naberu. Tak. To nemyslím reto, jo. 14, 15.
Blin, já si nic jiného musím. Tak. Tak pojď. Tak, Derek Brassard, Semyon Varlamov, Paul Martin, Mike Smith a Young Guns Brandon Gormley. Takže jsme chytili Young Guns, ale nechytili jsme Lena. Simon Green, Kalen. Nevadí i tak. To úspěch, tak pojďme. První z balíčku 15-16, McDavidova rookie sezóna, tady chceme hlavně ty updaty. Asi McDavid tam je na upíčí updateu, nebo na portrétu, nebo na krnosti. Bo Bennett, Jonathan Huberdeau, Wayne Simmons, Alexander Edler, Zach Lewis. Robbie Fabry. Marky rookie, Robbie Fabry, mohl to mít McDavid, ale Fabry je fajn. Vrbatá Downey Green, že super, to je spokojenost. McDavid se nekonal, tak ho máme aspoň na obalu, 17-18 series 2, teď nevím, jestli tam je Besser. Hischier v tomhle ročníku, ale přiznám se, že nemám takový přehled, co bylo Vinice a Vidovice. Hanzal, Lee, Van Riemsdyk, Vennenberg, Marky rookie, Luke Kunin, retro. Kukunin, Gardiner, Connor Hellebuck a checklist Ovečkin Stemkos. Jdeme tomu. A teď si dáme tři balíčky. 18-19. Dvojka retail. Giordano, Jost. Sakr, ruký jsem stýl, portrét Hertl, Pastrňán, Meru, mám to asi tak aspoň jména. Tak, ještě vidím, že se tady s tím potím. Tak pojďme něco vytáhnout ještě. Kuznecov, Tavares, Barkov, Stastny a OPG update Mikael Betker, Green, Koryan, Tkačak. A jednička hobby. No, jo, tam bude ten Elias Pettersson. Tak já trhát, ale nechci nic slibovat. Nechci přiznat. To radši doplním na obrazovku. Takže Nick Schmaltz, Carey Price, Joni, Lechtra Rinera, Rasmus Dahlin tam byl. Paráda. Paráda, Rasmus Dahlin, Young Guns, tak Young Guns taháme. Suprově, Jaškin, Peugeot, Slavin, Schwartz, na Dahlina jsem úplně zapomněl, úžasný, úžasný. Tak a ty nás čeká 18-19 ročník, když jsme neměli štěstí v retailboxu, tak zkusíme odložené balíčky. Tak, Wilson, McAvoy, Kos, John Gibson, Young Guns máme, Alexander Volkov, další Young Guns, Nathan Kadri, Mike Smith a Jacob Markström. Young Guns se povedla, jméno ne, ale Young Guns se počítá na to, kolik se měl balíčku series. Tak, pojďme. Corey Perry, Michal Froník, Miro Hiskanen, Alois Anderson, a to vypadá na update ještě PK Subban, Milan Lučič, D'Angelo a Kevin Hayes. Někde ty updaty být musí a tohle máme teda hobby. Hobby 1920. Kevin Makar. Co tady v tomhle balíčku hledáme, ale těch men je tam samozřejmě více. To někdy k náhodou. Milan Lučič, Anthony DeAngelo, Kevin Hayes, a je to kanvaska Adriana Kempeho. Škoda. Škoda, škoda. Kempeska. To musím dávat ještě gól. To natáčím dopředu video, ne na nový rok, takže uvědomil, a teda Jack Hughes, Quinn Hughes, nebo Makar na Karmasce.
Darren Helm, Patrick Roa, Anniversary. Tyhle byly jenom v hobbyboxech, takže to je fajn. Tak jo. Tak, starý Metal Universe od Skyboxu, raritka 96-97. Hodně, hodně opatrně bych neponičil. Nějaké lepší jméno myslím. Landon Wilson, Derek Plant, Stefan Fissett, Todd Bertucci, Rob Brindamour a Niklas Lidström to zakončilo, takže super. Takhle mají metalky vypadat. Teď se podíváme, jak je vyrobil Aprek. Vidíte to, většinu těch, které jsme prostě vyřadili kvůli stavu. Vasilevský, Carlson, Zuccarello, Brock Besser a máme Net Deposits, Dylan Cousins, to je z jeho roky ročníku, Nick Robertson a All-Star Anče Kopitar, takže tady tenhle ročník, který mě moc nebavil, mě překvapil 21-22, zatím asi nejistší z těch, podle mě, z těch, co udělali. Jo, tady to bylo, tady tahle divočina vypadá, takže tam máme Bigmana, Šestěrkin, Dahlin, Getzla, John Gibson, takže máme Gibsona. Tohle je příšerný na rozbolování na kameru. Clayton Keller, Niklas Backstrom, Big Man on Ice, krásný inzerty za mne. Alternate Gibson. Překvapivě mě. Zatím jsou na tom metalky tak, jak jsem čekal. Uvidíme, co poslední. 23 tady ty kaplického knihovny. Takže Žiru, Headman, a tady pěkný Inter, Splash of the Glove, Igor Šestěrkin, Čerov na Stars, Boldy Rookies, to je příjemné, Thomas a Marcus Foligno, takže tyhle byly fajn. No, si nebudem zdržovat, to je hromádce, tyhle balíčky, 15-16, další dva, dvě šance na McDavida, takže portfolio a potom Champs, takže Mike Hoffman, Gabriel Landeskog, PK Subban, Blake Wheeler, ruky tam je, to ruky fenom, Jack Eichel, hezký, takže když si tahám McDavida, tahám Eichel, to zvládnu. Takže ruky Eichel, Neil Marlow, Giordano, to by šlo. To je příjemné. A teď si dáme prdek Champs, zase na mě skáče Buffalo, ale to je Evander Kane. Špatné jméno samozřejmě, aktuálně. Tak, pojďme. Teuvo Teräväinen, Ryan McDonagh, ale to je podpis, ruky, nevím, ruky podpis, Jacob de la Rose. Super. Já k tomu dostanem ještě nějakou sačinku, Lobster Rolls, nějaký ty rolky z Humra. Zajímavý, tohle mě jako celkem bavilo, pokud to nevytáhnete jako hit. Ještě ruky Dereka Forbata a Evander Kane, takže hodně nabitý balíček, Jacob de la Rose, ruky, auto, by to McDavid, že, z jednoho balíčku, pecka. Takže to máme toto, další podpis, co si dáme teď? Máme si MVPčka, mě tyhle ty starší, ty jsou příjemný, měli ještě nějakou váhu. To je taková ta nejlevnější série, ale sem to patří, Brian Ralston, Dustin Penner, Kempoli jsou 90, myslím, že tam byl John Tavares ruky. Sedin, Mike Smith ještě v Tampě, Bouchard, jiný, můj Pierre Marc, tady pořádný kartonek a ruky je Chris Minard. Dobrý MVPčka. A teď ty poslední, kdyby nejlevnější projdem, prostě tam ten nováček nebo nějaký nízký může být. Nebo Marc-André Fleury třeba, Gurianov, Cousins, Dustin Brown, Silverskrid, Huberdeau, Hopkins, Kessler, Arvidsson a Ice Battles.
3-4, O'Reilly, Chicharan, Goodrow, Luke Hughes, no vidíte to, proto to bude tu, je příjemný, Taylor Seguin a tady tohle Star of the Ring Gold, Andrej Svešníkov, to taky není v každém boxu, je super. Já bych ty MVPčka nemusí být špatný, ale Luke Hughes je příjemný. Tady ten update balíček, která, když se dáme klasicky 21-22, a Ice Premier, Kofíra, předpokládám, takže Maxim Kuntová, Cam Talbot, Anthony Manta, Austin Matthews, Green a Nico Hischier Orange, Ruky z Horna. Jo, to je tady ten balíček s dvouma paralelkama. Nevadí, chytneme nějaký Ice Premier starý, to je vlastně update, který byl vydaný v té sérii předtím. No, to je oranžový obinink na Tyler Delandra, Seth Jones, Jonathan Huberdeau a Anthony DeAngelo 1299 a oranžový Jordan Binnington. Jo, to by šlo. A teď se podíváme na starší Ice 2008-09. Tam Carey Price, který byl nováček sezonu předtím, 8-9 byl Steven Stamkos na Ice Premiers. Vypadaly icey. Je to kartonek a tady mají vlastně takový relief, to se mi bylo dřív. Dan Ellis, Saku Koivu, John Sebastian Giger, kartonek, tam jsem ještě neviděl, Krabovský a Cam Ward. Řadovkový balíček, takhle to dříve bylo. Dají se teď jsou příjemnější. Alurky a platinumky a pak tady máme Panini nakonec. Je. Dvoje Allure a pak Platinum do vlastně 14, 15, 16, to je vlastně velká zábava. Hodně bince tady budeme mít, tak jdem na to. A 22-23. Poslední. Všichni takhle lesklí. Wilson, Yossi a máme tu Red, Clayton Keller, Colorflow, Alex Newhook a Rookies. Dnešní hrdina Mark Castelli, Glitterbomb 32 ze 199, takže dvě ruky, paralelky, Mark Castelli, budeme muset fandit, Raška ruky, Peterson a Troy Terry. To byly alurky, no a tady tenhle ročník, který se mi líbí o dost více. Pojďme, nějaký nízký limit. Sebastian, aha, pardon. Mark Stone, Taylor Hall, Colton Perejko, Jacob Chicharan, máme. A Black Rainbow, Quinn Hughes, a insert, rookie insert. Koula Kofíla, to je příjemné. Control Room, Kevin Edison. Jo, proč ne? Jdeme na UPG Platinum, mám tu jedny blastrový detaily. Pak hobíčko poslední, 2021, 1920, 1415, 1516. Tady je retail, tam bychom mohli mít nějakou research. Tady prakticky nějaký limit. Na Leon Draisaitl, Johnny Goodrow na Rainbow, Clark Sturcott, Ruky a Carter Hart. Silnější kousek, tak jak se to dělalo teďka v poslední, nebylo to vůbec špatný podle mě, přímo se to otvírá. Tak, Pietrangelo, Provorov, Verhegi, Jordan Cairo Retro, Sunset, Marc-André Fleury, super, Reddish ruky, Tonasino ruky, a máme Hot Magma, Brent Burns, Newhook, Pavelsky, Konekny a Vlasik. Dva balíčky 2021, Caprizo, Štycle, Lafreniere a podobně. Ale kdokoliv lepší jméno. Ten fajn, ten model po čtyřech kartách, Duchene, Cassian, Retro Rainbow Carter Hart a Elvis Merzlikins.
Karlssonem vypadá na něj, no. Super kartu Krug, Karlsson, Lukas Karlsson, Ruky Retro a Mitch Marner. No, platinumky nám se neukazujou. Tak doufám, že tyhle ročníky. 1920, Hirschové, Makar, Suzuki, taky to nevypadá. Varlamov, Marky Ruky, Adam Fox, tak to je příjemné. Super. Nakonec to není tak zlé. Brandstrom a John Gibson, tak Adam Fox je příjemný. Tak, tady máme Retail 14-15. A pak je máte Lavini. Ben Bishop. Rocco Grimaldi, naše ruky, to není pes, bych jsme hledali. Patrice Bergeron Retro a Henrik Zetterberg. Je 15-16, držte palce. Je tam ruky Konora, ale je, no. A to ještě neznamená. To vypadá na Seismigod. Klaus Nathers. Shane Price, no představte si McDavida na tohle vytáhnout. Úžasný. 50 z 50, Shane Price, no. Seismigod byla. Konor byl. No, hlibák ruky je super. No, mohli se aspoň tyhle dva prohadit. Ale super. Tak, co máme tady? Vzpomínku na Panini. Dvakrát playoff contenders, Pineco hobby elitky, dvakrát certified, 12-13, Prismy a moje hlavní sbírka. Od Panini 10-11. Tak dáme si ty playoff contenders, jsem dvakrát bral, že to byl poslední balíček, jsou nezávazně na sebe koupený. Kdyby to taky chtělo nějaký podpis z této série. Timo Salané, Mikhail Grabovský, Joe Pavelský, Drew Doughty a Jimmy Howard. Krásný karty, bohužel bez ničeho. Tak pojď druhý balíčku. TJ Oshie. Chris Letang a tady máme Papis, Luke Adam, ten teďka hraje, myslím, v České republice, v Itálii, ze Sportzu, Luke Adam, ruky, podpis, proč ne? Zach Parisi a Drew Doughty, pět, tak to je fajn, Luke Adam aspoň známe jméno pro nás. Si dáme levnější sérii, která může překvapit, Pineco Hobby, 10-11. Plekanec, Upshaw, Alex Ovečkin a máme tu tuhle parádní kartu, Team Pineco, Mike Richards, Pavel Daciuk, super, dobrý insert, Boot, Myers, Jimmy Howard, to byl jsem srém. Tak jo, až jsem přitvrzovat, paní Nierid ještě, 11-12. Takže Marc-André Bergeron, David Clarkson, ruky modrá Erik Gudbranson, 850-999, kartonek Steven Weiss a Niklas Lidström Spawn. Certified Prism Certified. Takže 12-13. My z těch Certified Libby nemohli, ale i tak byly fajn a tady by mohlo něco být. Tak jdeme na to. Andrej Markov, Patrik Kevata, Ryan John Hopkins. Může by? Ano, nádhera. Fabric of the Game, 7 z 299, to bude pro mě SPčko. Si myslím teda, že tam jsou nějak dělaný, takže Henrik Zetterberg, Jerzy Ilja Kovalčuk a John Carlson, paráda. To bych označil za hit. Prism, o kterých moc nečekám, a Certified, poslední hokejový balíček symbolický, od kterého doufám nějaký zázrak, takže jdem na to.
Prazer 0. Tak nemohly být ty extra barevné parolky, jenom Goldky a Rainbow. Tlustý Schmidt, pro nás dobrý balíček, Holby. Šeje Weber. A máme tu. Aspoň ten krásný insert, Immortalized. Martin St. Louis a Drew LeBlanc. Rookie. Tak, prýzme neskomali. A pojďme, tady to vypadá na kartonek. Něco do sbírky, aspoň něco. Všechny řadovky mám, tohle ale. No, same ganě. A Matt Martin podpis, tak to určitě půjde do sbírky. Ruký podpis Matta Martina. 206 ze 799, tam těch men, které za něco stály, bylo strašně málo. Matt Martin je určitě fajn. Hezky, tak spokojenost. Steve Mason, Ryan Getzlaff a Patrice Bergeron. Tak to bylo hokej. Dámy a pánové, naprostá spokojenost. Asi někde jsme mohli chytit lepší jména, ale těch hitů tam bylo požehnaně. Young Guns jsme chytili neskutečný. On teda Volkov, Rasmus Dahlin, Alexis Lafreniere, Pintu, Vejmelka, Lucas Raymond a Dylan Holloway. No super. A tohle je prostě Casey, Alex Starkot, Future Watch Auto Patch. A pro mě sbírky Crosby, Rookie, Insert, Jimmy Howard. A tohle taky je prostě pecka. Jak mohl vyčerpit Stankovský, machnem na cenu. Shadow Box, krásná karta. Další podpisy. Adam, Delarose, Morgan Barron, Matt Martin do sbírky. Jo, kolik jsme měli podpisů vlastně. Je ty 4, ten Mahlovič to a počuji 6 podpisů z 100 balíčků. Asi do boxu nenajdete. 3 jersey, 4. Paráda. Tak a my si dáme další sporty. A čím začneme? To, čemu nejméně rozumím, to není basket, ale americký fotbal. Basket tady mám Luka Dončiče, nováčkovské dva balíčky, tím to zakončíme. Tak tady máme Donruss fotbal 2016. Takže jsem sledoval víc americký fotbal, teď zase nemám takový přehled, co se Aaron Rodgers hned na začátku sezóny zranil, ale tohle je ikonická série. Cam Newton. Gata, Deshaun Jackson, Josh Norman, Lacey McCoy, Keenan Allen, Rookie, Malik Collins, a to je vše. Krásné karty z 2018 z Donruss. Můžeme tady ty trochu. Budou si nás na mar. Guns, Sean Lee, Kevin Short, Klecko, Keanu Neal, McCoy, Brissett a Rookie Hand. No. Tady neočekávám žádný extra pecky, to jsem tím začal. Hej, paní je Contenders 2017. Tak kolik má, musím tím Sam Brentford, Ross Hilton, tady máme Round Find Numbers, Trent Taylor a Isaac McKenzie, Season Ticket, Buck Allen, Tom Brady, hezký, Todd Gurley, Deshaun Jackson a sleva. Já spomínám Brady na řadovce, Score 2018. Proto nabídka těch NFL balíčků v té době moc nebyla, od té doby jsem to nějak nenavyšoval, protože oni udělali takový ty fatpacky a podobně, tady mám teda dva, jeden o fotbalu. Poyers, Kendrick, Campbell, Wake, Matthews, Aglehor, Howard, Kirk Cousins, Seahawks, Cortland Sutton Draft, Scott Rookie, Penny ruky a Woodside ruky. Nic, co by mě více zaujalo. A poslední prestiž, že teda může být podle mě ruky Patricka Mahomese.
doufám, že tam bude. Minimálně pro 14. Aby to tam stalo. Tak. Jsme to neukradli. Takže Matt Ford. Opět Tom Brady. Dobrý známý Ezekiel Elliott. Lafil. Quo z první roky. Tady máme otočenou kartu, znamená to něco. No, je to parálka ruky Jonathan Allen, extra points red, Vince McDonald, Talia Ferro, Dam Guhsu a AJ Green. Tak, škoda. To byl náš americký fotbal. Dáme si 18-19 do růst basketbalu. Myslím, že jsem jeden otevřel, když si dávno hnedka jsem vytáhl ruky Dončiče. Měl bych se klidně zopakovat. Je tam ještě Jalen Brunson, který v té době nebyl. Tady máme něco barevného, tak jdeme na to. Marshawn Brooks, Steven Adams, Grayson Allen, rated rookie. Proč ne, to není špatné jméno vůbec. Luke Kennard, Orange Laser. Když se prohodí, protože tady je Stephen Curry, Jamal Murray, Kevin Durant, to je podle nabitý balíček, a JJ Redick. No, Grayson Allen není špatný jméno. A druhý balíček. Nerlens Noel. Andre Drummond. Oh, Michael Porter Jr. Super. Super, to je dobrý jméno. Grant Hill. All Kings in Depth. Cousins, Embiid, LeBron, Chris Paul, no hezky nabitý balíčky a dva dobrý nováci, hlavně Kevin Porter Jr. prostě svého času hodně žádaný roky. Tak dáme si fotbal, baseball si vychytnám nakonec, nebo naopak. Dáme si fotbal. Co tady máme? Chrome, sedmku Chrome, Prison, Gold, Topsy. Tady ty Mojo balíček, Chronicles a tohle jsem teďka bral Scarf Nation, tři exkluzivky, White and Blue, Premier League a poslední. Tak, než se podívat na to hnedka na těch videa, tam na nás skáče. Super. Sadio Mané, Semedo, Cancelo, Wembley. Ažár ruky, Pablo Mari ruky s Arsenal, Sanchez, Manchester United, Stock, Scott McTominay, na něj je přilepený nikdo, Declan Rice ho hlídal natěsno, Eduard ruky s Crystal Palace, tady mám nějakou Silver Lucadine z Evertonu, Adama Traore, hezky. To jsou ty exkluzivky. Rašiča, Ruky a pak nějaký dobrý tým. Crystal Palace, Miri Uvojevič. Nakonec se dá aspoň Matěj Vidra na insertu. Jo, to bylo příjemné. Tohle mě strašně bavilo, jste to mohli vidět. Tam jsou vlastně tři balíčky. Z každé soutěže jeden. Takže Premier League, La Liga a Série A 2021. Já myslím teda Série A, jdeme po Ronaldovi. Calabria, Giuseppe. Giuseppe Pezzella, Ruky, Prestige a Pato, Astro. Sparmi a další, tady Purple Astro, Certified Ruky. Barák, Antonín Barák, hezky. Pro nás určitě fajn. Rodrigo Bentancur a Luis Muriel, to byl příjemný baráček. Příjemný baráček. Tak. La Liga, Javier Pedri, myslím. Joao Felix na konci. No, hezky, hnedka začátku, rated rookie Ronald Araujo,
Raul Guti, tady to je druhý Astro, Spectra je Alexander Jirák za Social Purple Mojo, Fabian Orellana a Joao Felix na Prismu, taky dobrý. A Premier League. Máme Ben Chilwell, Alisson, Purple Astro Chronicles, Leonard Trossard, Elite Purple Astro, jo to je. Toby Alderweireld na Illusions a Historic Ticket a Einwright, taky příjemné. Tak, teď si dáme tyhle ty 23 hobby. Bowen, Vlahovič, Klemrký, Darabi, Čukvenenka, AS Řím vítězové, Ruky a Blad a Giovanni Reina. Na tenhle Pink Sparkle, myslím. Reina na mě neudělal moc dojem, čemu aferu v americkém klubu, ne. Teď nechtěl, aby hrál. Nevím. Tady máme Topps Premier League Go, jsem taky otvíral na kanále, najdete Alonso, Sapka, Skrý, Simbox, Forward, Indert, Christian Eriksen a Oliver Giroud, aspoň ten to zachránil, protože Eriksena moc nemusím. Takže Prism 2021. Kdyby nám Forward přinesl aspoň jednu super kartu. Pierik, Kastaň, Alcantara, některý ruky, Pink, Cracked, Ice, myslím, McBurn, Sheffieldu, a Dale Stevens, Barney. Tak nic, tak pojďme. Chrome, tak Alexander Arnold na konci, no. Sako, Williams, New Science, Ben Leto a Trent Alexander Arnold. To už mám radost teďka, to nemusím otáčit, Alejandro Garnacho, Kevin De Bruyne, Anthony, Harry Kane na nějaké green and yellow, ale který si myslím, že se tomu říká, doufejme, že ano, Harry Kane 23 ze 125, paráda, fotbal jsme zakončili dobře, Hakan z Interu, Mirety a Ruky, Alejandro Garnacho, na to mám radost tady do sbírky, takže Stadium Club, paráda. Že to byl americký fotbal a basketbal a nakonec si teda dáme ještě baseball. Co tu máme z baseballu? Hodně series. 18. Jednička, 20 update. 19. Jednička, 20. Jednička, 21. Jednička, 22. A 19. update. Co tu máme dvakrát opening day. Topps Archives. Alien Engine, ten nakonec mi sbírka. A Topps Gypsy Queen. Takže dáme si opening day. Ty jsou takový nejvíc free levný balíčky. Vlastně to stejně jak series, akorát mají vlastně pro logo opening date takhle na sebe. Karl Takara, Tim Anderson, máme tady Purple, Matt Manning, opening day. A tady parádní trojci. Tak to si nechám moje trojice, která se teďka rozešla, Trout, Otani, Anthony Rendon, hezky, Max Scherzer, další můj oblíbenec, Ambury, Bogart, tak to se povedlo. Tak, druhý opening day. Juan Soto,
Randy Arozarena, Brandon Crawford, Buxton, Tejeda, Gardner a Opening Day Cleveland Indians. Hezky. Aspoň Soto. Tak. Gypsy Queen si dáme dva balíčky. Myslím, Arefer. Taková příjemná série. Carrasco, Ozuna, Pisconti. Tady máme The Tower of Christian Sale. Hezká karta. Josh Reddick. Doufám, že musím Andros. A druhý balíček. Jsou na příjemné karty na desky. Hand. No, Syndergaard, další oblíbenec, Carl Seager, Tops Bazooka, American Guns Bubblegum, Jasmán i Tomas, tyhle jsou dosti špatně se zání, McCann, Jasmán i Tomas, tam kdyby padl někdo dobrý na té bazuce, tam by to byla pecka. Tak, teď si dáme ty Series a Archives a Ginter si necháme nakonec. Stejně to je tyhle ty series, které mám nejradši. Tak a teď jdeme po parálkách, nováčcích a Image Variation. Nebo po Varysi Harper, Davidson, Diaz, All Stars, to vypadá na Mookieho s Torresem, Febrem, Tosany, Miles Straw, Henry Rodriguez, Gazal a Javier Baez, Cubs, Retro, Castillo, Tomlin, Knizner a Time to Party, Bogart s Deversem z Bostonu, jeden z první balíček, co jsem koupil. Tato série, Varia, Garcia, Romano, Jose Abreu, Rosario, Stroman, máme legendu, Willy McCauley, Tim Anderson, tady je Bryce Harper, Blake Snell, League Leaders, Bryson, Givens, Jacob deGrom a Pisconti. Takže nic, co by stálo za nějakou větší zmínku, bohužel. Tam je 2020 Series 1. Nějaký jiný pěkný goldky sbírám, ty jsou vždycky v limitu toho ročníku. Yates, Gray, Brasour, White, Fett, Tyler O'Neill, Thornton, Max Muncy, Goodbye Home Run, Cubs, Roberto Perez, Freddy Peralta a další retro Miguel Cabrera, to je fajn. Austin Noaruki, taky fajn. A Jesse Winkler. To je aspoň Migi. 21, Series 1. Většinou tady z těch Series se to moc vydá. To ano nedá, nebo ty poměry jsou obrovský. Dylan Carlson, roky. Clark Lorenzen, Tim Anderson s tím hlasím, Jerry Adams, Schumacher, Tatis, Olsen, Greg Maddux, Retro, Cubs, fajn, Corden, Davis, Mladio, Darvish, takže samý retra, aspoň dobrým hrám Maddux s Migim, takže Series, dvojka, Stelton na obalu. Oni někdo byl kartu z baseballu, bychom vytáhnout měli. No a Syndergaard, Gardner, Shula, Enchifo, Barrett, Hernandez, Miami Marlins, Pina, Musgrove, Ozuna, Lorenzen a máme tu insert. Warriors of the Diamond, Jacob deGrom, Jensen Trumbull.
jsou prosím hobby balíčky, je to fakt taky, ale to je jedna karta, kde většinou to jsou levné inzerty. Tak, poslední, no, předposlední to je update series 2019. Tak, Strom, Riley, Alvarado, tady je Trout, Otani, Angels, týmovka, Jared Walsh, rookie, to se velice špatně scháněl na svou dobu, neměl žádnou jinou rookie kartu, a jednu dobu hrál fakt dobře, Wade Box, Greatest Season, Chavarin, Kibum, rookie, Durapau, Chavis, rookie debut, Freeman a Brantley. Příjemný balíček, ten Walsh fakt je karta, kterou jsem se i koupil, když jsem koukal Angels. Protože měl takovou průlomovou sezónu jeden rok. Kromě toho vlastně, kromě této karty a její parální varianty nic jiného neměl. V té době by mi to udělalo větší radost. Tak, jdeme na tohle. Trumbo, Petankas, Davis Liquidres, Cody Bellinger Liquidres, Rough Home Run Challenge, Rough Odor, Peralta, Hand, Urias, González a Carrasco. Takže si když od top jsme vám nevyšli, bohužel hodně karet, málo muziky. Takže, Tops Archives. Překvapí nás něčím. Ricky Henderson, Bobby Witt Jr., rookie, paráda. No tak to je fajn. Bassett, Tyler O'Neill, Derek Jeter, taky fajn. Imam Ben, Talbot Gilles, no hitter, bych typoval. Jaký inzer. Montero a Pirates. No, už Jeter a Bobby Witt. Paráda. Takže aspoň tohle v baseballu. A poslední série, kterou sbírám, kde bychom mohli něco chytnout. Yu Darvish, Kiermaier, Johnson, Diamondbacks, a tady What a Day, Jackie Robinson, tak vypadá, jsou krásný inzerty. Na mě vypadalo mini rookies Alfaro, ale What a Day to vždycky k nějaké události, co se ten den stalo, takže 15.47. A tady máte popsaný, co se povedlo, takže tady rozbírky určitě. Hardy, Banks a Lamp, takže jedna minikarta, jeden insert. Randy Johnson, to už je taky pro sbírky. Paráda, tak jo. Žádná extra peska z jiných sportů asi nepadla, no, to je škoda. Ty balíčky bylo celkem dost. Ale celkově úplně super. No, ten Hurricane může být dobrý, Bobby Junior. Něco do sbírky, tohle je fajn. Já vám děkuju za tohle sledování, asi hodinu a půl, více hodinu a půl. Videa, tady mám podpisy z hokeje, těch bylo dosti. Tohle je prostě pecka. Tohle taky Alex Parker, Autopage a těch Young Guns, no, to je Lafreniere, Dalin, Raymond Pinto, Vejmelka, pecka, to si myslím, že tomu dala koronu, je spokojenost, bylo dost karet do sbírky, tady tohle Zider se mi moc líbí, Garnacho, David, super, doufám, že se vám tohle líbilo a já už mám vymyšlení, jak to budu struhlou dělat a vždycky to bude na celou tu jednu sezónu s tím, že bych těch truhle dělal víc a nějak bychom si to vylosovali nebo prodali, uvidím, jak přesně vymyslím ten koncept. Také začínáme novou soutěž a nebudu vždycky povídat, o čem to je, ale dám to rovnou na obrazovku.
Jo, já se na vás těším, děkuji vám za zhlédnutí, za lajky, za komentáře a hlavně za odběr našeho kanálu, na co nezapomeňte. A já se na vás teda budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.